Ahoj, zase u dalšího videa. Budu si dělat na Free Outing let na D20. Na D22. Tak jo, jdeme na to. Let na 34. Kámo. To tak dlouho. To už tak. Ty jsi se na to jo. Ty je to. No, to je to 360 kamera. Já se kam koupím. Tu 360. To bylo skvělý, jsme natáčeli venku. To je už jen kamera, že buď si koupit koupovanou kameru a jít a víte, co by se dělal, kdyby bylo léto, tak by se chodil po spejí, bude jenom po celém. Jenže já jenom uši, že bukuji také jako... Asi na co se. ty outingy mají všude, jo, letná, Praha, mají prostě i ty místa, města. Proto jdu i CQ, že? Tam je taky. A ty tam byly některé den a jen které musí zaplnit. Ale to je zajímavé, že ty obrky jsou skvělé. Jsou... Jestli to jako... Já si říct, že jsou to jako... Jaké si jídej, ten dodělář. O, to je tak skvělý ty to věky. Myslím, že chodí i fotografie. Fejde. Jo, to si je 60. To je kamera, no, to je 60. No, to je stejně. Ne, 360. To je jediný. Už je tu kamera rozjet ještě. Má tam 2 minuty. Že u mě to bude jenom 3 minuty a něco. A to je skvělý. Co kdyby se já tam byl, to jo. To se jako furt vyfilce a furt by se chodil taky s ním, že jo. OK, oni byli vystudované. Byli Aerofluence. Tak to nevím, kde to je. A oni nejde na studo. Nevím, já bych nejde do Google, kde oni se nacházeli. Ale to na to vím, že tam město, ale nevím, kolik je to kamer. Hej, uvidím se u dalšího videa, tady čus. Don't you die? Don't cry, baby. It's all okay tomorrow.